Nejstarší střední škola v regionu Těšínského Slezska oslavila v tomto roce 100 let od svého založení. Oslavy probíhaly po celý rok a vyvrcholily setkáním absolventů a bývalých kantorů v závěru září. Orlovské gymnázium slavilo své 100leté jubileum po celý rok. Vše začalo plesem, pokračovalo vystoupením pěveckého sboru gymnázia a také studentského divadla v Domě kultury města Orlové. Vrcholem oslavy byla pak setkání s bývalými kantory školy a také absolventy. Ty přípravy jednak byly velice dlouhé a náročné. Jsou náročné samozřejmě finančně, zvlášť v této trošku ekonomicky pohnuté době, ale ty přípravy taky znamenaly zapojení obrovského množství učitelů i žáků na tom, aby vlastně bylo všechno přichystáno tak, jak má být. Počínaje almanachem, počínaje natočením slavnostního hudebního CDčka, vydali jsme i sbírku výtvarných a literárních děl, ale nejvíc práce nám dalo zabrat vydání almanachu s tím, že jsme museli taky sebrat plno materiálu, který doposud ještě nebyl nikde publikovaný nebo nikde nebyl vidět. Což tady najdete taky nejenom v almanachu, ale i na některých patrech v této budově. Vrchol oslav 100 let Orlovského gymnázia byl naplánován na závěr září. Nejprve se setkali bývalí kantoři školy s těmi současnými. Z Brna dorazil i tělocvikář Blažej Prokeš, který na gymnáziu učil v letech 1948 až 1953. Studenti byli vynikající, protože jich bylo troška, všechny jsem znal osobně a dodnes jich znám skoro všechny. Jo. Učili tu 3 moji bývalí žáci, Jiří Neuwirth, jak se jmenoval, Pazvělou, teďka nevím ani, a doktor Steiner, Jan, jo. No a tak raz se vracím, každý rok jsem byl na srazu, který se většinou konal někde na chatě v Beskydech, což bylo vynikající. Blažej Prokeš 100letému gymnáziu popřál toto. Ať ještě vydrží, až bych přijel rád na tu 110. Nejvýznamnějším dnem oslavy byla sobota 26. září. To do Orlové dorazila řada absolventů školy. Za těch 100 let jich bylo skoro 5000. Ten dnešní slavnostní den je opravdu pro nás současné pedagogy velice náročný, ale zároveň jsme rádi, že konečně nastal a že všichni absolventi v podstatě budou mít splněná snad svá očekávání. Co se děje? Od 9:30 tady před budovou hrály hudební skupiny a mažoretky tančily a po žestovém kvintetu z Janáčkovy konzervatoře a po úvodním proslovu ředitele v podstatě jsme všechny vpustili do budovy a tady už si snad každý najde si své spolužáky, své přátele, své profesory. Oslavy neprobíhaly nejen v budově gymnázia, ale také v Domě kultury města Orlové. Tam studenti hráli cizojazyčné divadlo a ve 14 hodin a o 4:30 proběhla akademie. Té se zúčastnil populární sexuolog Radim Uzel, který je rovněž absolventem Orlovské školy. Na svá studijní léta má pěkné vzpomínky. Samozřejmě já už jsem ve věku, kdy některé vzpomínky ze stáří z mládí jsou daleko pevnější než to, co jsem dělal včera. Čili teďka jsem tady hovořil se spolužákama a vzpomněli jsme si na takové příhody, že opravdu se to zapíše do paměti. No, pochopitelně já jsem na to gymnázium chodil, když se to jmenovalo 11letá střední škola, že ano. Takže už jsem tady jedním z nejstarších absolventů na té dnešní oslavě. 53 roků po maturitě. Mezi další známé absolventy Orlovského gymnázia patří polský zpravodaj České televize Miroslav Karas. Ten přednesl humorný projev na akademii. Především to je jedna ze škol, které jsem absolvoval, ale na ty ostatní školy si totiž tak nepamatuji. Z Domu kultury se oslavy přesunuli zpět do budovy gymnázia, kde pokračovali až do ranních hodin.